V novinách psali o mě. Třikrát jsem byl v novinách v Nové svobodě psaný jako hrdina Wehrmachtu, nositel železného křížu první a druhé třídy, vládne obci Kozmic. Toto je napsané. To jsou jednotliví ti, to jsou... Hrdinsko dostal většinu, co asi na tyto poměry řeknu. Připustí, aby i dále bylo Hrdinsko Eldoradem takových živlů. To byla první fotka, kterou jsme... Samozřejmě, že všetci do fotografa. A já jsem měl harmoniku vlastně celou dobu sebou na vojně. Jenomže jsem nestřídal basy. A to mě vyčítali, jak se druzí. Tak když jsem byl potom raněný, tak jsem si vzal tu levou ruku do parady a naučil jsem se to střídání těch basů. Tak tady jsou nějaké ty fotky, jestli tu... To je, jak jsme byli na tom odvodu. No ten je bez nohy, ten padl, to jsem já, ten padl, Blokeš padl, Řánek padl, no a to ostatní padlo všecko. A to je těžko řeknout, jaká je válka. Nikomu bych to nepřál. Nikomu, protože to je zkrátka... Tam, jak tě pozlou a dají tě na frontu, tak jsi odsuzený k trestu smrti. To je můj názor. Tam nemáš šanci řeknout, já nebudu. Nech si z toho dostal si, pomoval si rozkaz a musel si jít. Ježí přijel do tom raněný 20%, to je moc. Kdo by tam chtěl do toho pekla jet zpátky? Nikdo. Víte, člověk řekne, že Bůh není. Ale když je člověk v nouzi, tak teprve vzpomíná na to. Byli jsme kurtě postaveni před skutečnost, že jsme museli hold jako prezák narukovat. Tedy mi bylo 21 roku, já jsem nechápal, co to vlastně bylo. Řeknu teď, od 38 narukovali, vlastně přišli Němci tudy přes dědinu, tu jeho, ta celá ta armáda německá na těch motorkách a na autách a děla a všecko to jeho na Ostravu. Hrdinsko je takové zvláštní malé území na západ od Ostravy. Bylo to vlastně původně 38 obcí, které se shodou okolností v roce 1742 dostalo do sféry pruského vlivu, když Marie Terezie ve válkách s Pruskem ztratila celé Slezsko a Hlučínsko bylo připojeno k tomu pruskému záboru. A když se potom rozhodovalo po první světové válce, jaký bude další osud Hlučínska, tak československá strana jednoznačně žádala návrat celého Hlučínska k nově vzniklému československému státu. Zdůvodňovala to zejména tím, že většina obyvatelstva si udržela původní moravský dialekt, říkají tedy po našemu, a že tam vlastně německé obyvatelstvo je v podstatě jenom ve dvou obcích. My jsme za první republiky od třetí třídy měli němčinu. To bylo povinné. Takže jsme ty základní věci tak uměli. Ja?
a jak se potom doma ti staří mluvili moravsky. Ono se bohužel potvrdilo, že ani Československá republika nedokázala během těch 20 let své existence sociálně a ekonomické problémy Hlučínska vyřešit. A pro těch Hlučíňáků nebylo nikde práce, víš? Oni tam by šli, ale tam práce nebylo. Tak oni šli všichni do Německa. Tam se stavělo, vybudovalo se tam, tak ti naši chlapi tam všichni do té roboty šli. Tehdy je začali nutit třeba jich němečtí zaměstnavatelé, aby se stali členy nějakých nacistických organizací, aby se děti učili německy, aby byly vychovávány v německém, dokonce někdy v nacistickém duchu. Tady byl silný spolek henleinovců v Hlučíně v tehdejší době. No tak ti henleinovci povinně museli jít na náměstí přivítat německou armádu. Tím příchodem se všecko změnilo a nesmělo se nějak tak veřejně mluvit jako česky. Když potom došlo k Mnichovské dohodě a Hlučínsko bylo připojeno jako bývalá součást říše německé přímo k takzvanému Altreichu, čili oni se stali okamžitě plnoprávnými občany nacistické říše německé, tak vítali to připojení ne proto, že by byli nějakými vyznavači nacistické ideologie, ale zejména proto, že očekávali zlepšení celkové sociální a ekonomické situace. Lidé dost často v těchto územích, která tak často mění tu příslušnost, že nerozeznávají, jestli jsou národnosti české, německé nebo jiné. Prostě usuzují podle toho, v kterém území se zrovna to jejich, ten jejich region octne. Jestli byl Němec, tak byl Němec. A jestli byl Čech, tak byl Čech. U nás byl vedle soused, ten byl Čech. No ten se měl dobře, bo byl doma. Na vojnu nemusel a naši prajzáci tak museli jít na vojnu. Nám se narodila dcerka v roku 39, no ale zůstala s ním sama, protože on byl jako na té práci v tým Německu. Do domu se už nevrátil, protože potom narukoval přímo z toho Německa do té armády. No a byl nasazený, nastupoval v roku 1939, byl nasazený na frontu na francouzskou hranicu, jak tam začala ta vojna. Můj tata byl z 13-12 sourozenců a bylo tam 9 kluků. A 5 jich bylo za vojáka. Nastala válka a všichni muži ve věku, ve kterém byli schopni narukovat, museli narukovat k Wehrmachtu. To nebyla nějaká jejich dobrovolná akce. Ta vojenská povinnost byla samozřejmě pro všechny obyvatele říše. Byl tady prokletý lístek, no a narukovat do armády. No a k tomu vlaku nás vedl ve 4 hodiny ráno otec na voze, na tom platoňaku a byli jsme jako 4 a já jsem z těch 4 přišel sám domů. Všichni padli. Sedm měsíců jsem byl ženatý. No, dnes také červený list, přišel polovací rozkaz na vojnu ku Němcům. Já jsem vůbec žádně věděl, že já byl český voják, nebo to ne. Manžel narukoval, měl 18 roku, 15. října, 42. On sloužil u dělostřelectva z koňma. Narukoval do Berlína,
a z toho Berlína za 6 dnů do Francie jich zavezli a potom do Itálie narukovali, jako jich odvezli, tam byli půl roku a z toho půl roku přišel do Ruska a tam zůstal až do konce války. Napsali Tauli, co jim vám tady fantasy, nezrobí se nic. Musel kazi šel, jak dostal to listy, šel kazi, protože přišli by hned SS nebo gestapo a zavřeli by vás. Přišel Hitler, jestli chtěl každý žít, tak ho povolali a musel jít. Kdo se mohl odvážit a říct, já nepůjdu, no nic, to je spora, žádná harešta, nic, kulka by byla, no, protože nás tady normálně měli altra, jak tomu říkali, že stará říše. Moje milovaná, co nejsrdečnější pozdravy posílám. Dnes jsem konečně vlakem dojel na místo výcviku. Je nás tu plno od nás. Všichni hodně vzpomínáme. Doufám, že budu mít to štěstí, abych svůj domov a tebe i naše drahé děti zase uviděl. Ani vy si nedělejte starosti, nedělejte si ten život těžký. Líbám vás a objímám. Než nás Němci obsadili, jsem byl velitel bunkru, no tam jsme to měli pěkně vybavené a říkali jsme si, a jenom přijdou, my jim to dáme. Jenomže to jsme nevěděli, jak oni jsou na tom. To jsme se dověděli teprve za půl roku, až jsem byl v Německu jako německý voják. Tak z Lučínska narukovalo celkem 12 000 vojáků a za svůj otce si nemohli. To bylo vlastně dáno tenkrát tou dobou, tím událostmi, a které vlastně donutili, že museli navlít německou uniformu. Byli to prostě otroci ve válce. Našim divizím se podařilo v noci přes těžkou nepřátelskou palbu vytvořit první průlom do francouzských pevnostních linií. Náš vůdce vede všechny jednotky k vytouženému cíli. Německá říše bude věčná. Tak jsme přerukovali na francouzskou hranicu. To bylo Saarbrücken. A tam odtud jsme podešli na Francii. Přes celou tu dobu jsem byl přisnasazený k minometníkům. Obešli jsme celé Lucembursko a šli jsme přes Belgii směrem na Verdun. Tady, ja? Verdun, Commercy, v Argonském lese. Jednou v noci vypadlo deváté rotě oheň z polní kuchyně, ale jelikož tam byly francouzské letadla nad náma, tak zhodili pumu, tak měli 50 mrtvých. Přišla dělostřelecká palba a v tom lese to se zvaž hrozně ozývá. A ten jeden z těch bavoráků, ten byl proti víře, ten nevěřil ve víru. A když začalo tak žmět a jeden ten strom byl v vršku ustřelený a spadl a onemu to spadlo na nohu. A vždy začal řvát, liebe Gott, gibt sich keine Hilfe mehr, pane Bože, není pomoci. A já právě, kdy ty Boha nevěříš. A znova, liebe Gott, hilf mir, ja, pane Bože, pomož mi, ja, ja právě víš, včit Boha věříš. Včit, jak je zlé, tak věříš Boha.
granát na cestu, jak jsme se otočili, tak tam stál od velitele roty ten pucák. Stál bez hlavy s koněm a ten granát mu utrhl úplně hlavu. A teprve za dost hodnou chvíli se potom zřítil na zem. Ta vojna trvala 3 týdny. 3 týdny a Francie kapitulovala. A těch vojáků francouzských, ty fronty šly, to nepřehledné množství. Ty zbraně, malé tanky. Němci neměli také malé tanky, jak oni měli také transportery, to po těch horách to skakalo ani ten. Dostali jsme se až na jich. Nejdřív to bylo Kombo, a pak Saint-Jean-Pied-de-Port, úplně v Pyrenejích. V Biarritz jsem byl u zubaře. První Vánoce jsem byl na francouzské hranici. Ve Vánoce jsem slyšel ty zvony ze 12 hodin. To mi měl slzy kaply do očí. Že první Vánoce osa bojil na hranici. 7 Vánoc nebyl jsem doma. To manželka byla sama. Drahá, delší dobu jsem ti nenapsal, to však neznamená, že jsem na vás zapomněl. Ba naopak, teď teprve myslím stále na domov. Snad je u vás vše v pořádku a jste všichni zdraví. Vánoce už zase stojí před námi, všichni se těší na vánoční balíčky. I já se těším, ale přišly na nás těžké dny. Doufám, že ty příští Vánoce už budeme spolu. Ta zatracená válka musí přece brzy skončit. Líbám vás a buďte s Pánem Bohem. Bojové svazy se po úspěšných bojích na západní frontě rychle přesunují na východ. Denně postupujeme desítky kilometrů do polského vnitrozemí. V Německu jsme potom znova dostali výcvik a přešli jsme na Polsko. V Polsku jsme šli vždycky v noci, maširovali a ve dně jsme byli ukryti v lesách a v noci se šlo ku hranici Ruska. Pak jsme přijeli do Rigi, bylo to v červnu. To vím, že bylo leto, to jsme se ještě byli, dopoledne jsme se ještě byli koupat v moru, no a po obědě to bylo. Přijel na koni generálfeldmaršál Scherner a jeden jeho adjutant na koni a my jsme už byli nastupeni. 600 nás bylo těch námořníků už nastupených a už nás hned auta brali a už nás odvažali z té Rigi, ja, a už přímo tam na tu frontu. Poledně nás oblekli do zelených a o 7:30 večer už byl první padlý. Tanky šly před náma letadla a my šli jako hned za nima. A první, co bylo, tak bylo ten Breslitovský, potom Březina, potom byl Bobrusk, potom byl Gomel, potom byl Dněper, potom byl Kijev, Černikov. Došli jsme až tak 20 km před Moskvou. Ty města vždycky zrobil Orel, nejhorší byl Orel. Tam byl těžký boj, tam ztratil Kuderian hodně tanků. Tam bylo tanků, leželo. Už nebylo munice, to se ty tanky bily mezi sebou, teď jdu do toho a do toho. V noci jsme viděli ty světla od Moskvy, ty reflektory a všechno jsme viděli. A ty ratas
ty ligry na samek, jak jsme tam kery zapali u cigaretu nebo něco, tak ty rata slitávají tak nízko a házávají ty granáty, ty bomby na nás. Tam byl lán pšenice a ticho bylo, žádný vítr, nic, tichučko, ani se listek nehejbal a já koukal tím dalekohledem a tam se to vždycky tak, jak kdyby myši se honili, ty klasy se potočily, že? A to trvalo skoro půl hodiny. On šel tak pomaličku a tou rukou si to, ten Rus, to obilí dával od sebe. No a potom, jak já, a jak už tak byl asi na 30 metrů, tak já jsem poprvé uviděl a uviděl jsem, neměl helmu, jenom uviděl jsem tu ruskou hvězdu s tím kosákem, že no tak jsem se klepal. A on vyskočil na tu cestu a já z toho půl druhého metra na něho skočil. A zarval jsem ruky ven, řval jsem nesvojím hlasem, no. Tak jsem se podíval, co měl v tom bojtlíku, tak tam měl kus suchého chleba, ale těch nábojů to určitě 500, to bylo plné, že? No a takovou flaštičku, to byla možná nějaká vodka nebo špiritus, to bylo všechno. Naša jednotka dostala za úkol, že musí prostě tam dostat se do určitě to a tím by oddělený dva kotly. Jenomže oni šli bez munice tam. A teď se dostali do místa, kde byli ostrostřelci. Takže přišel první velitel roty na řadu, kopšus, baušus, do hlavy, do břicha. Rana. To byly 100% rany. My jsme tam pozbíli 30 lidí, 30 mrtvých a 30 raněných jsme měli hned první útok. Když tak člověk čekal na tu smrt v té džuře, by pršelo a v té vodě, v té džuře bylo půl vody a ty butok se dělal i ty buty promočené a třepalo se tebe, člověk se třepalo, každý nerv se škubal na vás, tak ani ten. A tak jsem se spomínal, pane Bože, kdyby mě to ranilo, abych dostal radši dny, aby mě trápil se, ať mě to trefí, jak se patří. Má jediná, tvůj milý dopis s velkou radostí a díky jsem obdržel. My jsme skoro stále venku a ono to vypadá, že celou zimu tady přebudem. V noci byl další letecký nálet. Ti nahoře si vymysleli, že se skočili parašutisté, proto jsme celou noc nespali a pročesávali okolí. Pro nás jsou tady pouze tři možnosti. Buď to se vrátíš jako mrzák, nebo náhodou zdráv přijdeš domů, anebo skončíš pod zeleným trávníkem. Z původní roty nás zbylo už jenom pár. Minulý týden při útoku Rusů padly další dva z mých nejbližších kamarádů. Tak asi dopadneme všichni. Na podzim to blato, hruza, tam člověk, jak ty cesty, jak to šlo, ty tanky a také ty věci, ty děla a to, tak tu cestu rozdřistili, tak vždycky to bylo, že ten ty koně se topili v tým a když spadnu a už němu, tak ho by smyčili a nechali bokem. A když tak šmyšlapli těma butoma, tak ten but tam nešlo vytáhnout z té masné hliny, tak noha šla ven, ale but tam zostal. Takže šel ten but dostat ven zaž. To byla hruza. Potom přes tu zimu, jak přišla ta zima, ty bychřiče takové, ty, kaj byly to pláně, také ty rovné terény, ten větr, jak to hnal, to tak pichalo do tváře, že tento rampov měli taky kopšice a to jsme vždycky na hlavu nasadili a to na krku měli a ne, oči bylo vidět a jinak všechno bylo v tým kopšiceru, ja? A to byly samé rampovky zmrzli, to bylo 38, 40 stupňů mrazu. To bylo hrozné, to se žádný mi představíš, ní. My jsme dostali ty, jak to říká, plaště teprve až ku Vánocům. Obyčejné buty, obyčejné hadry, všechno, nic,
Nic pořádného, že by tam kožuch nebo něco, nebo baranica. O, čapka ta, jak bylo, ten štále nebo ten otelový, přilba tomu všecko. Ta zima prostě to byla největší zbraň těch Rusů, že? Ta zima, no. Protože oni jsou na to zvyklí. A takže ne, nabili doma, že to je správné, doma. Co jsme tam chtěli hledat? To jsme neměli co dělat. Po těch velkých mrazech, kdy to bylo, 41. roku, jsme už prakticky tu pěchotu neměli. To už skoro neexistovalo. To, co nepadlo, to zmrzlo, tak šli dom všetci. To v noci maširovali a stukali, naříkali všetci ti vojáci, jak hrom, to tisíce a tisíce. Já jsem se divil vůbec, kolik tam těch vojáků je, že tam už přece ani myš nemůže být živá. A ten hlad, to taky bylo strašné, že? V tom Taganrogu, jak jsme se tam dostali, ten hlad byl šílený. A ti chudáci, ti Rusové si tam zasadili pár brambor před barákem. A on skoro život a my jsme jí to kradli. Kdo urval, co tak snědl. Už bylo tež chladno, kurano, bylo ne. Tak já jsem tam celou noc tež byl, kontroloval jsem, bo jsem měl družstvo v krově, jak jsem byl pod osloníkem. A já bym, chlopi, dajte pozor, já se jdu ruky zahřeť. Do bunkra na cvičku, se ruky zahřeť, to všechno bylo tvrdé. Ne? Já včera vylezl z toho bunkra a na vrchu na okopě ze 7 Rusů stalo. A to byly děti. Také dřenky to bylo, s puškoma. Oni se věc zlekli, jak já. Oni se, není, já jsem bral, to není možné. Když já viděl taky 7-10 těch Rusů, tak se zlekli, jak já viděl z toho bunkra. Skočil jsem a lečím. Ten jeden s kulometem po mně střílel, tak začal střílet možná, že jsem byl 30-40 metrů od něho. Moskva je už skoro na dostřel našim tankům. Do Vánoc budou naše jednotky pochodovat po Rudém náměstí. Vzdáváme hold našim statečným a neohroženým hrdinům. V tanku je pocit, lidé, to je taky pocit, tak uzavřený, že je člověk uzavřený a nemůže ven. Strach spíš, v tom tanku není vidět nic. Často se mi zdá, že dneska po tolika letech války, jak ten padl, chudák, co jsme museli vytahovat, a to tež není moc příjemné, ale nám to bylo jedno, v tu dobu nám to bylo jedno. Přišli jsme na takový statek a tam bylo asi 150 prasat. A ty prasata, to žádný nekrmil, tak jsem se díval, jak ty střeva lidská, že ty prasata od hladu sežrali ty mrtvoly. Kdyby ten člověk věděl, že bravky ho sežrali a doma rodina truplí a řekne, vidíš, ten je mrtvý a sežraný. Ten bez kříže, bez hrobu, bez všeckého. Thank you.
je těžko, když jsi do války a vy nevíte, za koho bojujete, za čemu bojujete, pro koho bojujete, jak to, že... A vy tam máte jít bojovat a střelit druhého, ten tím, ty mi nic neudělal, já ho mám zastřelit. Jak to, ty mi nic neudělal? Ta propaganda, to je v také době nejhorší, co může být. To dovede z člověka udělat hovado. Člověk, jak je potom na frontě, tak není člověkem, tam nevyspaný, hladový, zavšený, ježišmarja, všecko, to je hrozně o něco. Člověk zastane tak otupý, že mu to je všecko jedno. I to je furt a furt a furt stejné, furt dokola, furt se schovávají, furt, dáme pozor, nezastřelíš. Mě zastřelí ty, zastřelí tě on. Jak vám toto vyprávím, ale nemůžu spát nebo co, tak jsem ještě mnohem věcí jako takové nejedy vojenské, tak si říkám, to snad není reálné, snad není možné. Čili válka je sprosté svinstvo. Říkalo si, Einer spinnt immer. Jedného to bere vždycky každý den. Někoho to vždycky, třeba ten, co potom padl, ten už to cítil den, celý den předtím. Ten už to celý den cítil, že nějak to špatně dopadne. A už ho to bral, už nebo s ním řeči vůbec a to nakonec. Dostal, skutečně ho dostal. Kamarádství, to je ta nejdůležitější věc, skutečně. Jestli člověk má cenu, tak aby vždycky mohl jeden druhému říct. Ich hatte einen Kameraden, einen besseren findest du nicht. To je to hlavní, protože tam pozná člověka. Doba nejrozhodnějšího boje o budoucnost německého národa nadešla. Bolševická armáda začíná ochabovat a už nemá síly. Bitva začíná a rozhodne o budoucnosti německého národa na příštích 1000 let. Někdo si myslí, že ty kacuše, že to bylo hodně střepin. Nejhorší střepiny byly z minometných granát. Kacuše, to, jak to chraplo, tak to by se truba, jakási rula roztrhla. To nemělo moc střepin, že? Jenom, že to bylo ten morální účinek. To se nikdo neumí představit, když třeba 4 hodiny jedním tahem padají granáty a tak dále. Neslyší nic jiného, jenom detonace, že? No třeba, bo většinu třeba střílali 3-4 hodiny kanóny a ty kacuše 4 hodiny a potom zautočili pěšáci s tankama. Ten se byl odsuzený k trestu smrti. Buď tam padneš, anebo budeš raněný a dostaneš se ven. Ostatní to neměli šanci. Po pravé straně byl Žbitov. Bylo nás tam asi 15 nebo 20. A jeden tam křičel, ty, tam někdo ještě volá o pomoc. Byl to ze Slezska chlapík, Karl Biolík. A já mu povídám, pojď, já půjdu na kolena a ty mi vlezeš na náš bed. No a tak jsem ho tak 150 metrů z toho kopce tam přiskokem a to a zas naspět a jsem dostal na dole, toho Karla jsme naložili a on na mě byl. Ferdinand, já ti to nikdy nezapomenu. Tam hlavně moje děti, tam 3. Pozdrav tě Bůh, mám několik minut čas, tak píšu.
Děkuju ti moc za balíček. Když jsem ho otevřel, ocitl jsem se zase alespoň na chvíli doma. Snad jste všichni zdraví. Já jsem byl něco nemocný, nemohl jsem jíst, blouznil jsem a měl jsem horečku. Už je to ale trochu lepší. Celé dny ležíme jenom v zemi, všechno špinavé a je nám pořád zima. Celou noc musíme kopat a ve dne jen trochu spát. Něco takového jsem si nikdy nepředstavoval. Pořád je slyšet jenom koule svištět a granáty hřmít. Jak dlouho to ještě bude trvat, to ví jen Bůh. Velkých pánův by měli tady k nám poslat, neboť oni nevědí, co je válka. Víte, jak jsem to viděl všecko v tým Rusku, toho Kerča, jak jsem to viděl, tak jsem si udělal testament. Já pravím, no, to je konec s tebou. A šel jsem v klidu už potom dále, ať se děje, co se děje, nějak to dopadne. A fakt to bylo všechno OK. Tu ranu, jak jsem dostal, tak jsem si řekl, no chvála Bohu, konečně rana domů. Po levé straně byl les, já za týma stromama vojáci ruští čekali na nás. A tak jsem dostal palbu. První byla do levé nohy, do Vítka. Tak jsem to čul, jak ta krev běží do buta. Ale nohu jsem hýbal, tak jsem bral, to není špatné. Tak jsem znovu stanov a šel dále. A jak jsem přišel z pár kroků dále, tak jsem dostal druhou salbu. Ztratil jsem vědomí a když jsem nevím, až jsem se probudil, tak by ty prst ještě vyšel na kusku skůry, tak by to obstříhali. Dostal jsem štamprlu velké vodky, místo injekci, tak jsem tu vodku vypil. A jak jsem už byl omamený, tak mi to začali obstřihovat, všecko zašívat a ten. A co mi dali do ten obvaz, do toho sadru mi na to dali a transportovali mě na nádraží a tam stál vlak, který byl připravený do Německa na odvoz těch raněných. To jsem měl tu odštěpinu. A to mě operoval doktor, který mě přivazali. A jsem si říkal, kruci, teď do toho, teď mě bude řezat. Přivazaný jsem byl. A to nefungovalo ještě, ta narkóza. Já jsem žval jak tu, a on mi říkal, no Slezský hrdina, mi tu křičí. To jsme jeli až do Estonsko, Litva. Tam jsme bojovali a tam jsem byl zraněný v Telši. Potom jsem se odsunul v nemocnici a do Německa nás poslali. Lidé, to bylo štěstí. To ani nevíte, co to dalo. Co to bylo za štěstí, že člověk se zbavil té fronty. To byl taky pocit zvláštní, že měl věc, že je svobodný. V Hamburku mě přivezli do nemocnice. Jsem ležel, jsem měl kusy neoholený a přišla návštěva. Přišla mama. Moja galanka tady ještě jako svobodný jsem byl a bráter. A nemohli mě poznat. A tak obešli ty rum do kova a jak šli pryč, tak jsem se, já jsem se nevšiml toho, jak ležel na boku, tak jsem právě kajtež navštěva tu do Hamburku z Hučinska. A jak už odcházeli do dveří, tak jsem se obrátil a viděl jsem, například jsem poznal moju děvuchu, Lenku. Já pravím, Lenko, co ty? A ona se obrátila a přišla poznávat. A přišli zpátky a sedli ku tému vůžku znova. A to se popojedali jenom a tak jsme brečeli oba a všetci. Milá moje, jde to pořád horší. V
Včera jsme dostali pro 7 chlapů už jenom jeden chleba. To si můžeš představit, jak nám jest celý den na té zimě. Ale tak to nemůže trvat déle než týden. Pak bude pravděpodobně fronta zase prolomena. Když se to nestane, vyhladovíme všichni. Náš vůdce vyzývá všechny statečné vojáky říše. Bojujte do posledních sil. Brzy přijde doba, kdy německý národ ukáže svou moc a sílu. Ruské tanky už jeli a pěšáci za těma tankama a na nás. A nás tam velitel jeden stál takový, ten nadporučí oberleutnant, stál a jenom stál, držte to, nesouvejte. A najednou pink a převrátil se. Ja? Z těch německých. Viděl, že se to nedá udržet, tak ho pinknul, převrátil se a už jsme utíkali. Už jsme měli klid. Rus ho žádný nestřelil, bo ty Rusy ještě kulomety ani nic, ani samopaly nepoužívali, jen ty tanky se valili na nás. Velitel družstva se jmenoval Gro a měl 42 roků a strašný antinacista. On to hned po mě poznal, prostě protože já si furt vždycky mrvlal a nadával, tak protože tak jsem byl od táty vychovaný, no. V těch bunkrách, jak jsme spali, že, tak jsme se zahřívali vždycky na té pršni, no, a tak o mě vždycky. A vždycky jsme si říkali, a on říká, Josefe, to musí prasknout, to nemůže tak být, to uvidíš, že to prostě půjde jako srdce. Jak už ti Rusové byli blízko, že tam za Varšavou, tak už jsem tam prostě musel pryč, no a dostal jsem se do Breslau. Tam se už nebojoval, to a jenom jsme hleděli, jak se dostat ven z toho, nebo to tam bylo peklo. Rusy už tam začali nás tlačit. Než jsme přišli ku tomu Gdansku, tak jsme šli, vraceli jsme z Vjazka přes Vitebsk, Dinaburg, to je už Litva, Lotyšsko, Litva, tak jsme tam byli až do konce války. Nás tam Rusy klidně nechali a oni šli dále na Berlín. Přišli do ruského zajetí. Nejhorší bylo ta čistka, který půjde do Ruska na robotu a který byl nemocný, nebo prostě bylo nás tam kolik 90 tisíc. To víte, že měli kruté časy, protože jak tam šli, tak ich ci polivali varzicą, wodą, a wszystko możne im jako robina, jak każdemu zajadce, no. A prawie, że dziecki szli jako jeden raz trzeba 4 żady skrz, jeden kole drugiego, a że velmi moc ich było zabitych, protože dziecki przyjechały auta ty ruska przymo do tych całe kolony narazili, tak se hroznie moc tych wojaków popadalo a bylo jich mrtvých. 9. dubna až 15. dubna jsme byli tam na západě. A tam už byla situace taková, že jsme přes den jsme už po cestách nemohli vůbec teda jít nebo se pohybovat nějakým způsobem. Protože anglické letci, teda letadla, tam měli jako kontrolu nad těma cestama, tak jenom v noci se pochodovalo. No a ten náš velitel, který tam byl, ten toho 15. dubna nás svolal a řekl nám, že válka skončila, že on to má blízko tady domů. Ovšem upozorňoval nás tehdy přímo a říkal, a jenom nenechte se někde tam chytit od SS-áku. Říkal, to z toho se braňte, protože jinak vás odstřelí, bez jakéhokoliv rozsudku.
Sklady jsme hlídali v Torgau a tak už tam potom jsme se snažili dostávat ku tým Američanům, bo právě i tady přijdou Rusy a my už pochodovali a snažili se dostat ku Američanům. Ja? A tak až potom nás tam Američané vzali, no tak tam nám tady zbraně hašte, tady na kopu, to přijeli 4 Američané na džipu a zajali nás 150 000 naraz. U Jihlavy Černý les, někde Černá hora se to jmenuje, tam přišel do zajetí. A byl potom z toho Brna, do Brna přišli a z Brna přišel do Rumunska na půl roku a na jaře v květnu přišel do Ruska. Srdečný pozdrav z Lotyšska posílám. Jak už víte, nejsme v Rusku, tak dalece jsme byli poraženi. Ležíme s naším dělem a čekáme, až bude tma, abychom mohli dále utíkat. Posledně nás Rus napadl tanky, ale my už byli pryč. 3 dny a 3 noci již beze spánku. Někdy padneš do trávy jak podťatý. Střely nad námi lítají a my tu ležíme v hlubině. Snad nepadnu a dostanu se do zajetí. Co se potkal se Zovíkem, když jsem mu rukoval Bašerov. A jak mě poznal na tým mostě na Vratiboru, tak přišel ku mně a praví, Leoš, jestli to ty, chytí mě tak za ruky, pomůžu chlapí, jak ten, a zvíhni mě, praví, když jsi byl mrtvý, když jsi padnul. A já praví, já žiju. No, a tak to bylo takový zvláštní pocit, když mrtvého vítají. Tak jsme už jel přes Češinsko a přes Slovensko, jak učekali, někteří utíkali, tak oni po nich střelili. Tak, to, a jsem říkal, už jsem doma, ale by nechtěl by, aby mě ještě byl zastřelen doma. A když mě v Ruši nezastřelili, tak nechtěl jsem, aby mě Češi zastřelili. Lučinští vojáci, kteří se vraceli třeba ze zajetí, tak nejhorší zkušenosti měli v českých táborech, v kterých byli soustředěni ještě dřív, než se mohli vrátit zpět na Hlučínsko, protože tam už se k ním ti dozorci chovali jako k zrádcům, jako ke kolaborantům a zacházeli s nimi velmi nelidsky. Strašice u Rokycan. To bylo... No. Tam bylo zbytečně buzerace na Ultimo. Tam s námi zacházeli, no, já nevím. To se těžko vykládá. Nosili jsme tu žebráckou uniformu a oni si mysleli, že jsme skutečně Němci. V roku 1943 dostala zprávu, že žije. No a potom vůbec nic. Já tež tam písala přes všelijaké ty uny, ale nepísal mi, že by byl jako co dostal. Já mu sice psala, že se nám narodila ta dcera, ale on o tom nevěděl. Až v roku 1946 potom na podím dostala dopis z toho Ruska, kartu z toho Ruska, jakože žije a že mě zdraví. A vidí to bylo v roku 1946 a teprve v roku 1949 se vrátil. Tak od 1939 do 1949, tak prakticky 10 let tam byl. Vlastně poslední zajatec se vrátil až někdy po 90. roce a nikdo vlastně už se od něho nedozvěděl, jaký byl jeho poválečný osud. Jenom věděli, že byl někde na Sibiři vlastně celou tu dobu od skončení války až po to období počátku 90. let. My byli v kostele a šli mi v tom kostele, přišla tam jedna paní mi povědat, tvůj Josef je doma. Já v tom kostele začala drkotať a ta holka tež byla v tom kosteličku, bo už měla 4 roky. 4 roky už byla v kosteličku a praví, aha, to já už tež budu mít tatu. Sestra praví,
Na padělkách je špenát. Já potřebuju pro tolik lidí. To, šel jsem na špenát, zas mě tam chytli Rusové a to šlo jeden bušik z NSDAP a pojďme mne, bum. Byl jsi, nebyl, bum. A to šlo 4 hodiny, mě tam latil a potom prají ten vedoucí mu prají a daj už mu pokoj. Až tam přišel jeden komunista, který říkal, to je náš člověk, pustě ho, tak mě pustili. Po válce tam bylo souzeno něco přes 600 válečných zločinců, takže to bych nechtěla tady nějak řešit, to je jasné. I v tom očistném řízení poválečném potom většina z nich prošla s mírnými tresty, třeba jenom s nějakými pokutami. Byli tam samozřejmě i lidé, kteří dostali tresty na svobodě. Já jsem přišel 5. srpna, já, ale už jsem pracoval a na Vánoce přišel četník. Je tu pan Duda, povídal, já jsem to je, ne? Potom se mnou na SMB. No a prostě nešel ku partizánům. Já povedl, kdyby já šel ku partizánům, to mě zastřelu. Bo bych řekl, že jsem je prajzák, tak jak to můžu jít, ne? A povídal, a hajlovali jste? Já povídal, ano. Tak jsem hajloval, musel jsem. Právě se nás ptali, proč jste rukoval, proč jste šel na vojnu. Já jsem mu říkal, no, potom, jak jsem už byl českým vojákem, jsem mu říkal, proč jsem šel na vojnu. Proč jsem šel na vojnu, proč jste mě po... jak máš občanství takové a takové, tak musíš jít na vojnu. No, já jsem tehdy nemohl řeknout ku české armádě, já už nejdu. A služil jsem 2 roky, normálně odslužil a hotové. Mě zavedli na ten národní výbor a tam byl předseda komise, nebo jak co tam bylo za té války. No a jmenoval se, byl to Žid, Karl Freitag. A ten Karl Freitag řekl zastřelit. Normálně zastřelit. Jak jsem byl vyslychaný, tak mi řekli třeba z procent neodešel k svům Rusům. To byla taková blbost, že to se nedal vůbec. Ten Alfon Španšar byl nasazený a už měl to plné zuby. Právě když já umím po našemu, já se nechám zajmout a mám po vojně. Tak ho vyslýchali celý den. A večer ho postavil před stodou a jak začal odjišťovat samopal, tak věděl, o co se jedná, tak prraz a zpátky k Němcům. A musel říct, že ho zajali a že on si, že jemu se podařilo utéct, bo jinak by bylo po ním. A kdyby Němci věděli, že chtěl utéct, tak by byl tež mrtvý. No. Takže si vente, co vás čeká. Vojna je vojna, to je hrozně o něco. Děda pořád vzpomínal tenkrát, kolik jeho spolužáků, kamarádů buď padlo v válce, nebo bylo dlouho v zajetí. Poláci se vrátili, znovu měli útrapy v české armádě a takové věci. Tenkrát to vlastně bylo takové tabu v Čechách, o to se nemluvilo. Teprve když dneska vím, už mi známo podrobněji, ti tisíc těch osudů podrobněji, tak člověk si uvědomí vlastně, jako hrůzu tenkrát přivedla válka na tu hlučickou oblast, na tu malou. A kolik rodinných tragédií z toho bylo. Že byly případy, kdy třeba z rodiny padnul ne otec, ale všichni synové. A to vlastně s tím žijou, s tím údělem až do dnešní doby ty lidi. Jak si tak vzpomínám, u nás z Lutkeřovic, kolik tam těch rodin. Tam třeba 3-4 jedné rodiny padly. 4 děti, uvažte. U letectva, u všecko. To bylo hrozné něco. A co ty matky, co ty rodiče? Bože, to byla hrůza. Padnul v každé chalupě malém i 2-3. Syn, otec. To hodně
2-3 rodiny tady, co jim po třech padly. Kdybych měl syna a ten syn by měl rukovat na vojnu, tak mu useknu pravou ruku, aby nemusel tam jít do toho trapení. To bych nepřál žádnému to trapení, co jsem já prožil jako voják. Válka je hrozná cvínstvo. Nepřejme si lidé, buďme šťastní, že je mír, že tohle... Já to nedovedu pochopit, že ti lidé mohou být takový, tak zaujatí na tu válku a na to, že zapomějí být lidmi. Popláču se veľa razy, no ale co se nic nedá robiť, no. Nic to bylo a to, co bylo, to už je všecko, protože to se už nevrátí. Tak je to s námi je.